Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa, jak vidíte, tak je to opět video z mého Minecraft serveru Starcraft.cz a dneska jsem tu společně s Black Wolfkou. Ahoj. Která je trošku nějaká vysmátá, tak to omluvte, protože nevím, co jí hrabé, ale tak to je u ní celkem normálně. My vám dneska ukážeme nový plugin na tomto serveru, který se nazývá... Který jsem udělal z důvodu toho, že jsem tady viděl ten chat, že jste ho využívali spíše jako takovou seznamku, pořád jste psali, kdo s kým chce chodit a tak, a kdo si koho veme a takhle jste tady blbli, tak jsem vám na to vyrobil takový menší plugin, který vám chci dneska ukázat. Prosím tebe, můžeš jít ke mně? Promiň. Děkuju. Takže... Je to pluk. Držu pluk. To začnu brečet, je tenhle tak dost blízko? Ne, dost tak blízko, no i když... Ne, je to plugin na svatbu, hráče si vemete příkazem lomeno svatba. Ne, příkazem lomeno muck. Příkazem lomeno svatba a jeho nick. V našem případě je to teda analfa, snad, že ano? Teď by Black Wolfce měla dorazit, vidíte to, že to napsalo žádost odeslána, teď by Black Wolfce měla dorazit žádost o vlastně... Ano, ona to teď přijala a napsalo se do chatu Goťák99 se ozvěnil z analfa. Teď vám ukážu další příkaz, který je gratuluju, tady někde píše, který se jmenuje lomeno páry. A tady se napíše partners a napíše se tady Goťák99 plus analfa a tam budou všechny ty partneři vypsaný, až vy se taky navzájem třeba takhle vemete. Teď nám tady někdo oxiduje, tak ho portneme na spawn. Pavlas 1. Takže já jsem zpátky, omlouvám se za tento střih, měli jsme menší technické potíže a já vám teď ukážu další příkazy z pluginu svatba, takže pokud chcete svému partnerovi něco darovat, třeba dejme tomu, že já budu ke své partnerce velmi štědrý a daruji jeden cobblestone, tak, tak napíšete, najdete na ten item, co jí chcete darovat, nemusíte jí to ani házet, může být někde na 1000 mil od vás, a vy napíšete lomeno darovat a dárek odeslán a teď se v inventáři objevil určitě jeden cobblestone. Teď ona ho může zpátky darovat mě, daruj ho mě. Napiš lomeno darovat. Lomeno darovat. Aha, počkej. Je to tak těžký? Jo. Je to těžký. Ano, tady vidíte její úžasné... Ano. Dostal si cobblestone od tvého partnera. Díky, partnere. Tak. Může to tam zahodit. Ano. OK, takže další příkaz tohoto pluginu je lomeno... Lovechat. Lovechat. Já jsem dostal workbench od svého partnera. To je milý. Napiš lomeno... No, lomeno love chat dohromady. Připojil ses do chatu s partnerem. Mě to napsalo, protože já už jsem dal lomeno love chat. Už si dala lomeno love chat? Mary chat. Ne. Počkej, jsi tady. Vidíš tohle, co už píšu? Vidíš? Jo. Jo, tak jsi už v partnerském chatu. Když se oba joinete do partnerského chatu příkazem lomeno love chat, tak můžete potom si psát... psanička a nikdo to neuvidí, ani nemá šanci vidět. Já se spadla. A můžete si tady... Aaaa! Do piči. Já taky spadla. Jsi mi spadla, jo. Spadla. Tak to je možný. Vidíte, jak si hrání svoji partnerku, já můžu klidně skočit, čumte. Ale hovno. Kurva. Počkej, stůj tady teď, potřebuji něco ukázat. Kde jsi? Mě to zabilo. Ty vole. Přeživá. Jo. Výborně. Takže lomeno love chat, potom když píšete, tak píšete si s partnerem, Black Wolfko, napiš taky něco. Cokoliv. Opravdu cokoliv. Ale už jsem něco napsala. Ježišmarja, ty v tom chatu nejseš.
Co pak Já by to vím. má, ty vole? Já vím, no. Napiš lomeno love chat dohromady. Love. Počkej. Chat dohromady. To dohromady tam nepiš, prosím tebe, jako slovo, jo? Jo, by mě to jako nenapadlo, ty vole. Ježiši, já jsem to opustila právě. Už můžu psát. No tak něco napiš, vidíte, a teď si tady můžeme psát do libosti, když oba dva napíšeme love chat, tak si potom píšeme s partnerem a už nás nic neruší, takže potom to už jsem ukazoval asi lomeno páry, ukáže se vám partnerovej list. Takhle bych to řekl. Když se chcete, já se teď, zůstaň tady Black Wolfko, prosím. Já jsem se teď portoval na spawn a když napíšu lomeno partner, tak mě to, portne za mým partnerem, což je v tomto případě Analfa. Takže se za sebou můžete takhle bez žádosti portovat a což si myslím, že je taky super, že to portování je rychlý mezi sebou, můžete si spolu psát, můžete si darovávat věci a jste napsaný v seznamu celoserverovýho. Tvůj partner se teleportuje za tebou, vidíte, že Black Wolfka se sem za mnou asi teď momentálně portla. No, takže. To dá z tohle pluginu všechno, teda ještě to nebude všechno, protože když už vás váš partner omrzí, což se klidně může stát, třeba byste si chtěli vzít někoho, kdo je víc sexy, tak se můžete rozvést příkazem lomeno rozvod. A nyní to všem do chatu napíše tak, jako to napsalo, když jsme se vzali, tak to napíše Koťák 99 se rozvedl s Analfa, no a nyní už jsem nezadaný a můžu se zadat opět s někým jiným, ale já to teď neudělám, že bych byl považován před svým serverem za neuvěřitelného děvkaře, ale tuhle už můžu schodit klidně z toho ostrovu, že? Tu už nepotřebuju, takže jo, já doufám, že se vám tento, počkejte, já se jenom podívám rychle, jestli jsem na něco nezapomněl, doufám, že ne, ale vypadá to, že máme úplně naprosto všechno. Jinak když vám někdo napíše to lomeno svatba a vám potom přijde žádost, že tento hráč vás chce vzít pro přijetí napište lomeno Mary Accept, tak vy napíšete jenom takhle Mary Accept a už budete ženatý. Nemá žádnou žádost, já teď nemám žádnou žádost, takže partnerku jsme... partnerku jsme schodili, rozvedli jsme se s ní, už nic nemáme, nyní se můžeme opět nějak zadat. Já doufám, že se vám tento plugin líbí, myslím, že by se vám líbit měl, protože když jsem viděl, co se tady občas děje v tom chatu, tak tohle je plugin rozhodně přesně pro vás. A myslím, že se s ním užijete spousta zábavy. Takže já vám děkuji za sníti tohle videa, pokud jste ještě na SM serveru nehráli, tak se můžete přilognout ipmc.starcraft.cz. Web server je www.starcraft.cz. To ukončí bez mě, mějte se, čau. To se říkáš na konci, ale to je jedno. A to máš jedna. Můžete taky dát, jo, ona potřebuje smutně čůrat. Jenom aby čůrat, určitě jde dělat něco jinýho a do. No a pokud jste nedali ještě like na naší Facebook fanpage na svou serveru, tak i tak odkaz je facebook.com/stylecraft. To bude z dnešního videa opravdu asi všechno, já se těším opět u nějakého dalšího videa. Takže já vám děkuji za sinutí a zatím čus. Takže já se omlouvám, po menších technických potížích jsme tu zpátky a nyní se vám ukáže, jak zjistila se... jsem, že ty dveře byly zavřený! Musíš mi do toho pokaždý skočit, ty vole! Jo, zlý tohle. Otoč se, pojď ke mně! Pojď ke mně! Analfo, jedna... Otoč se! Ke mně! Ty vole, mám lagy já nebo ty? Ty.
Takže ahoj a já vás vítám u dalšího videa, jak vidíte, tak je to opět video z mého Minecraft serveru Stylecraft.cz a tentokrát jsem tu společně s Black Wolfkou. Ten server je ale můj! Ty jsteš blbá, ty. Takže já jsem tu zpátky a po menších... Zase jsem to poslal, počkej.